Účastníci pětního aktu si připomněli 71. výročí osvobození města a ukončení druhé světové války. Jarní slavnosti a otevřené památky přilákaly do Napajedel desítky návštěvníků z celého regionu. Mateřská škola Napajedla oslavila Den země aktivitami zaměřenými na ochranu přírody a třídění odpadu. Zvířata, rostliny, příroda a život v ní, to byla hlavní témata oslavy Dne země v první základní škole. Působivé fotografie města duchů doprovázené tóny pripjatských klavírů, to nabízí výstava Zóna v Napajedelském muzeu. Dobrý den. Vítám vás u 1. květnového vysílání Napajedelské kabelové televize. 2. května uctili představitelé Napajedel a další hosté památku padlých při příležitosti 71. výročí osvobození města a ukončení druhé světové války. První kroky účastníků pětního shromáždění vedly k památníku umučených partizánů na Kalvárii. Na úvod uctění památky padlých zazněla báseň v podání děvčat z kroužku Scéna při domě dětí a mládeže Matýsek Napajedla a lidovou píseň zaspívali děti ze sboru Hexám základní umělecké školy Rudolfa Firkušného pod vedením Elišky Minsterové. Krvavé události, které se zde udály, připomněla ve svých slovech paní Kateřina Šlímová. Se zástupci obce Komárov, mezi nimiž byli i příbuzní jedné z obětí této tragédie, uctili položením věnce s rukou zástupců krajského vojenského velitelství Zlín všechny tyto umučené, kteří se konce války již nedočkali, i představitelé města Napajedel starostka Irena Brabcová a místostarosta Zbyněk Ohnoutek, i zástupci a představitelé města Kunovic v čele s místostarostou Pavlem Vardanem. Čestnou stráž u pomníku vykonali členové klubu vojenské historie Kroměříž Valtice. Na závěr první části vzpomínkové akce zazněla česká státní hymna. Pětní shromáždění se následně přesunulo k pomníku obětí druhé světové války na Masarykovo náměstí. I zde paní Kateřina Šlímová připomněla hrůzy války, kterým padli za oběť i civilisté z Napajedel a dva američtí letci. I zde akt položení věnců provedli zástupci armády z krajského vojenského velitelství Zlín a památku padlých v druhé světové válce uctili představitelé města a zástupkyně klubu kultury Napajedla. Členové klubu vojenské historie Kroměříž Valtice vykonali opět čestnou stráž. Pětní akt na Masarykově náměstí doplnili básní členky kroužku Scéna při DDM Matýsek a svým zpěvem žáci základní umělecké školy Rudolfa Firkušného, kdy v jejich podání byla také důstojná vzpomínková akce ukončena státní hymnou. Každý z přítomných mohl vzdát poctu všem padlým i samostatně, nebo si v tichosti mohl projít seznam těch, jež položili životy i za každého z nás. 23. dubna se v Napajedlích otevřely v rámci jarních slavností i brány všech místních památek. Konec dubna v Napajedlích již dalším rokem patřil jarním slavnostem, které byly spojeny s celonárodní akcí Brány památek do Kořán. I v letošním roce celodenní jarní slavnosti odstartoval farmářský trh, který zájemcům nabídl regionální potraviny jako domácí uzeniny, beskydské sýry, tradiční frgály, med či koření. K dostání byly i ruční výrobky, sazenice stromků, květin i předpěstované rostlinky zeleniny a nechyběla ani přírodní kosmetika. Již tradičně oživilo farmářské trhy několik pouličních vystoupení, a to v podání tanečně sportovních kroužků Domu dětí a mládeže Matýsek Napajedla a divadelního souboru Zdeňka Štěpánka s pohádkou Zvířátka a loupežnice. Slavnosti dále pokračovaly otevřením nových výstavních prostor v budově nového kláštera, který vedle kreseb architekta Pavla Šimečka nabídl návštěvníkům otevření všech výstavních prostor, včetně výstavy fotografa Luďka Ovesného Zóna a stálé expozice Hřiště hraček, u kterého si ti nejmenší návštěvníci mohou na některé exponáty i sáhnout a hrát si s nimi. Vítání jara v Napajedlích je také spojeno s velkým programem v areálu Hřebčína. Nejprve byla pro návštěvníky připravena přehlídka plemenných hřebců, kteří jsou chloubou napajedelského hřebčína. Po přehlídce mohlo publikum zhlédnout ukázky výcviku policejních psů, kde psi i jejich páni předvedli souhru a hlavně perfektní připravenost na nebezpečné situace, které na ně v terénu při setkání s pachateli číhají.
Pro milovníky koní pak byla připravena již tradiční a velmi oblíbená ukázka policejních koní, cvičených pro zásah proti demonstrantům, zdivočelým fanouškům či jiným situacím, kde je potřeba okamžitý a rychlý zásah. Jízdní policie předvedla, jak musí být kůň připraven na překonávání různých zátaras a překážek. Koně nesmí vyděsit vlající prapory, ani hluk či snížená viditelnost způsobená dýmovnicemi. Z brusu novým vystoupením bylo přiblížení takzvaného pracovního jezdectví, které pochází z Portugalska, kde se jezdí již 15 let. Cílem tohoto jezdectví je poslušný, obratný, rychlý a všestranně využitelný kůň, přičemž dvojice kůň-jezdec musí být vysoce elegantní. Tento u nás ještě nový sport nabízí ježdění pro celou rodinu, protože soutěží se mohou zúčastnit děti i dospělí, a to amatéři i profesionální jezdci. Plemena koní, druh sedla či oblečení nehraje roli, a tak je pracovní jezdectví přístupné všem. Ukázky v napajedlích předvedli Vlaďka Sůvová s moravskou teplokrevnou klisnou Sabané ze statku v Sechovice a Petra Škrabalová s importovanou lusitánskou klisnou Enfatikou. Hřebčín napajedla se svým otevřením připojil k akci Brány památek do Kořán, při níž bylo možno navštívit i další zajímavé a historické budovy města. 21. dubna oslavila mateřská škola v napajedlích Den země aktivitami dětí zaměřenou na ochranu naší země. V mateřské škole paní učitelky pro děti připravili stanoviště s úkoly, při níž jim hravou formou vysvětlovali, jak nakládat s odpady a jak naši přírodu chránit. Zahráli si na zahradníky, kdy sadili semínka do vlhčené vaty. Skládali si hrady z papírových krabiček různě velkých tvarů. Formou hry, při které si i zaběhali a protáhli celé tělo, třídili rozházené věci z nejrůznějších materiálů. Při této aktivitě se také dozvěděli, co do přírody patří a co tam nepatří, a pečlivě všechny věci rozstřídili. Z pedlahví pak, po navléknutí na lano, vznikali dlouzí hadí, kteří se vlnili po hřišti. Téma přírody a její ochranou se tak prolínalo celým dnem a každá z tříd mateřské školy si připravila jinou formu zpracování, takže si při střídání na stanovištích mohli všechny děti vyzkoušet všechny připravené hry. Každý rok probíhá napříč kontinenty řada akcí, které tento den propagují a snaží se upozorňovat na dlouhodobé a závažné problémy naší planety. Každá organizace zabývající se ochranou přírody propaguje zapojovat do uvědomění si sounáležitosti s přírodou už malé děti, které velmi dobře vnímají, a to, co se naučí, se u nich automaticky stává návykem. Umět rozeznat, co do přírody patří nebo ne, a jak se chovat ke zvířatům, rostlinám a k sobě navzájem, se v době rozvíjejícího se chápání dětí stává návykem nejdůležitějším. Na zdravém vzduchu a při krásném jarním počasí si tak i děti z mateřské školy napajedla společně zadováděli a ještě se dozvěděli nové zajímavé a poučné věci o přírodě a o tom, jak ji chránit. Jednou z tradičních akcí, kterými se první základní škola připojuje k oslavě Dne země, je výstava domácích mazlíčků. Jednou za rok mohou žáci první základní školy přinést do vyučování své zvířecí kamarády, kterými se chtějí pochlubit svým spolužákům. Asi největší nadšení mívají z této výstavy žáci prvního stupně, ale i starší děti si se zájmem přijdou prohlédnout zvířata, která se úspěšně dají chovat v zajetí. Letos se ve třídě sešlo hned několik šneků různých velikostí, pískomil, tarantule, králíci, křečci, želvy, zástupci ptačí říše, fretka a další zvířata. Den země jako první zorganizovali 22. dubna roku 1970 američtí studenti, kdy chtěli prosadit přijetí nových ekologických zákonů. Akce se tehdy zúčastnilo 20 milionů občanů Spojených států amerických. Česká republika se do oslav Dne země zapojila v roce 1990.
Žáci první základní školy mimo výstavu mazlíčků rozdávají lidem rostlinky a uklízejí okolní přírodu. Uvědomí si tak, na jak krásné planetě žijeme a jak spolu s ní jsme nejen výjimeční, ale také křehcí a zranitelní. A 21. dubna byla zahájena multimediální výstava fotografa Luďka Obecného a skladatelky Elišky Cilkové Zóna. Výstavní sál na Pédalského muzea se stal místem připomenutí tragické události, jež se stala v noci dne 26. dubna roku 1986. V 1:23:58 vybuchl čtvrtý blok jaderné elektrárny v Černobylu. Jedním z míst v bezprostřední blízkosti bylo i město Pripjať, kterému se od té doby říká město duchů. Zlínský fotoreportér Luděk Ovesný, autor vystavených fotografií, který byl na vernisáži přítomen, návštěvníkům sdělil, že o fotografování tohoto místa dlouho mluvil, až tuto návštěvu opuštěného města dostal darem od své přítelkyně. Navštívil jej v září loňského roku a byl tím místem tak uchvácen, že jeho návštěva dle jeho slov určitě nebyla poslední. Luděk Ovesný se věnuje převážně reportážní a dokumentární fotografii a město Pripjať je dle něj přímo zrozeno pro zdokumentování postupného zanikání kdysi žijícího a prosperujícího města. Díky zkušeným průvodcům se stále přítomnosti radiace bát nemusel, protože návštěvníky provádí jen tudy, kde se vyrovná síle rentgenu. Sám při návštěvě některých zákoutí zakusil mrazení, když si uvědomil, co museli lidé v daném okamžiku prožívat. Že museli vše opustit s vědomím, že se sem již nikdy nevrátí. Stejné pocity měla i skladatelka vážné hudby Eliška Cílková, která město duchů také navštívila a po objevení opuštěného piana, kdy neodolala a zkusila, zda hraje, se vydala hledat další klavíry ve městě a jejich zvuky si nahrála. Z těchto nahrávek vzniklo působivé a hlavně unikátní CD s hudební kompilací. Tato nahrávka dotváří výstavu černobílých fotografií Luďka Ovesného a tím víc nechá návštěvníka vejít do zóny světa zničeného lidskou rukou, který chtěl vládnout přírodě, ale kde se divoká příroda znovu ujímá vlády. A to byla poslední informace dnešního 1. květnového vysílání na Pajdelské kabelové televize. Děkuji vám za pozornost a příště se s vámi těším na viděnou.